Takže chvíle pravdy. Tak nejdřív mám zasunout tuto sem to. Propojit červený tady s nějakou testovací smyčkou. No a potom přidat napájení, tak uvidíme, co se stane. Booting, vypadá to dobře. Vodní obrazovka. Ty vole, frčí to jak fik. Tak super, troma. Ty vole, týdenní práce. Jak se můžeme podívat? Tak tady je časová základna. A šoupačka nahoru dolů, super. Časová základna, to už tady bylo. Přepínání modů. Zastavení signálu, pouštění signálu, super. Tak, pohyb signálu vlevo vpravo.